Ahoj, vítejte u nové hry, která se jmenuje Imperator Rome. Je to nová strategie od studia Paradox Entertainment. Po dlouhé době nová strategie. Myslím, že dlouho v podstatě nic. Co naposledy vydali úplně novýho? To bylo Stellaris? Z těch svých grand strategií? Myslím, že protože jinak navazovali na již zaběhlé značky jako Crusader Kings, Europa Universalis a Hearts of Iron. A Imperator Rome je úplně nová strategie, novou hrou, která v sobě kombinuje, myslím, že tak nějak všechno z těchto her a myslím, že na první pohled a oku neskušenému, takže i mně ze začátku, by se mohlo zdát, že ta hra je v podstatě úplně stejná jako všechny ostatní, akorát je prostě zasazená do Říma. Není tomu tak. Je to hra naprosto, je to podobný samozřejmě. Pokud jste hráli hodně Crusader Kings nebo hodně Europa, tak se budete cítit poměrně jako doma. Jsou tu změny, jsou tu trošku jiný mechaniky v některých ohledech. To Kroc01, víte, díky za follow. To já vám bohužel úplně nebudu moc být schopen potvrdit, vysvětlit, ukázat, co je jinak oproti jiným Paradox hrám, protože ty jsem nehrál, kromě třeba Hearts of Iron 4 nebo Stellaris, ale se Stellaris to má úplně nic společného. Takže od toho tady budou jiní v chatu, kteří tyhle hry znají. A my se podíváme na Imperator Rome. My jsme to hráli, já jsem se snažil do toho dostat, naučit, protože jako každá jiná Paradox strategie to je na desítky a desítky a desítky a možná stovky hodin hraní, než prostě pořádně se do toho dostanete, pochopíte a můžete říct, umím Paradox strategii. Jo, to je úžasný. A proč jsem se do toho pustil, je protože prostě je to úplně nová hra a vychází nově, není to něco jako Europa nebo Crusader Kings, co už je venku roky a má to tolik DLCček, že by mi z toho peněženka spáchala harakiri a já bych ji následoval, takže je to hra nová a tak nějak jako můžeme začít hezky od začátku to a začít to poznávat. Flower Cocoa, vítej, nazdar. My jsme hráli, jestli jste sledovali streamy předtím, takový ty předběžný, co bylo ještě, to byla beta verze, myslím, že co mi Paradox umožnilo přístup. Mimochodem jenom na úvod dávám na vědomí, že hru jsem obdržel zdarma, což ovšem nijak nepozměním můj názor na tu hru, který si stále tvořím, protože to chvilku trvá, než si na takovou hru vytvoříte názor. Potřebujete fakt odehrát hodně, hodně, hodně hodin, než budete moc s čistým svědomím říct, jak na tom ta hra je. Ale my jsme hráli už beta verzi, ten předběžný přístup v podstatě, který byl. Hrál jsem tam za nějaký ty kmeny, protože tady je to různě rozdělený. Já to úplně nebudu dopodrobna od začátku vysvětlovat všechny mechaniky, všechny tlačítka, všechny ukazatele, co tady je. Pokud tohle vás zajímá, tak běžte na ten minulej stream předchozí, jsou to asi 3 hodiny, kdy nepřetržitě něco vysvětluju. A pak je druhý stream, další 3 hodiny, kdy nepřetržitě něco vysvětluju. Mnoho věcí tam, nemnoho, některý věc, pár věcí, no je toho dost, co tam neříkám úplně přesně, pár věcí je vyloženě špatně, ale hold to tak bývá u těchto z těch her. A my si dáme novou hru, a už tady mám něco málo rozjetýho, my jsme, zahříme tutoriál, jak to, mimochodem už můžeme konečně tohle hodnotit, tuhle hru, jak to tak bývá, tak u Paradox her tutoriál stojí úplně za prd, respektive moc se z toho nenaučíte, jako naučíte se, kliknu na tohle a mám naverbovaný vojáky, skvělý, co dělá milion tlačítek okolo? Jo, to mi neřeknete, aha, ok, dobře, děkuji. Jo, takže jako, jestli chcete tutoriál, koukněte se na nějaký videa, neříkám přímo moje, protože, jak říkám, nejsem zkušený v těchto z těch hrách, ale snažím se to aspoň nějak vysvětlit. A pokud potřebujete video v češtině, tak máte možná smůlu, protože jsem jeden z mála, který to točí, bohužel. A hráli jsme nějaký kmeny. Tady je to rozdělené, protože můžete hrát nejenom tyhle různé kmeny, ale i různé republiky a snad i monarchie či co. A za ty se hraje trošku jinak. Každý ten stát má trošku jiný styl herní mechaniky a hraje se za ně jinak. Řím má třeba senát, že jo, což nějaký tady kmen
nemá. Ty mají zase klanový náčelníky třeba a nějakou klanovou radu a takovéhle věci. Takže to jsou různé věci. Máme tady Evropu a Asii a střední východ a dálný východ a prostě všechno možný. A sever trošku, a britský ostrovy, a sever Afriky, a Egypt, a Kuš, a Nil, a Saudskou Arábii. Odehrává se to 304 před Kristem, nebo začínáte. Všechny tyhle ty barevné věci jsou země, kmeny, národy, za který můžete hrát, na jakýkoliv z nich můžete kliknout a zase odstartovat hru. Takže to je úplně bomba. Máte tady 6 vybraných, za který vám jakože doporučuju hrát. První dvě, Řím, Egypt, jsou nejjednodušší. Říkají to. Nemyslím si, že to... Jako, možná je to nejjednodušší v tom smyslu, jako že máte jednodušší start do hry, protože Řím je silný, že jo, třeba Kartágo je zase extra bohatý, Egypt je velký a je to v tomhle ohledu jednodušší, než začínat třeba tady, co to je, Nemetia, jo, to asi určitě. Ale je tam tolik věcí, že vám z toho bude hlava kolem, pokud jste nikdy nehráli Paradox strategii. Za každou, jsou tady dvě na easy, dvě na normal a dvě na hard obtížnosti. Každá má nějaký specifika a každá z těch her, nebo každý z těch národů má nějaký speciální události, se kterými se setkáte. A na co jsme se ti tu hru skládali v donatech? Vy jste se složili teďka aktuálně na ty emotikony, respektive ty peníze šly na ty emotikony. Já se vždycky snažím tu hru dostat zdarma, jo? Abych nemusel jako u vás žebrat peníze na tu hru, ale nikdy nevím, jestli mi pošlou. Nazdar Brambor jde. Nikdy nevím, jestli mi pošlou a hold, to nechci riskovat, aby to třeba náhodou nebylo, nebo něco. Takže jsem to pro jistotu zařídil takhle. AVZ, nazdar, Imhotep, jedle Imhotep. Říkám Imhotep, protože si zahrajeme za Egypt. Zahrajeme si za Egypt a proč nehrajeme za Řím, protože za Řím hraje každý. Za Řím hraje každý, spousta lidí hraje za Řím, spousta lidí hraje za třeba nějaký kmen tady v Anglii nebo v Británii a snaží se jí sjednotit, protože můžete udělat Albion. Spousta lidí hraje za něco ve Francii, snad chtějí udělat Gálii, či co to tam, myslím, že není ani ta Gálie, ten achievement, nebo achievement jako nějaký ten cíl. Spousta lidí hraje za ten Seleucid Empire. Spousta lidí hraje za Makedonii, že jo, protože to je potom po úmrtí Alexandra Velikého, takže jsme tady rozpadnutí, ta jeho říše je rozpadnutá na pět různých říší, myslím, že to je Egypt, já to budu říkat anglicky Frýžia, protože neznám ty český názvy. Tahle část historie pro mě je úplně taková zabitá. Trácie, nebo Trákie, myslím, že Makedonie a Seleucid Empire, to jsou 1, 2, 3, 4, 5 států, který ovládali generálové Alexandra Velikýho. Diadochové se jmenovali, myslím, že, nebo se jim říkalo. A oni mají speciální tady nějaký pak události, který můžete plnit a dělat. Spousta lidí hraje třeba za Spartu i. A jo, tady máte Spartu, nebo Epirus a... Je to takový všechno. Myslím, že i Egypt docela dost lidí hrajou, ale... Ale já ho vybírám z důvodu proto, protože, jak říkám, tu hru úplně neovládám, Egypt je silnej, je bohatý, máme strašně moc populace, máme strašně moc měst, má ale problém, protože ta populace je velmi rozmanitá, což třeba oproti tady jsem hrál v betě za Getty, která má hodně homogenní populaci, velmi homogenní populaci, tak to bylo úplně easy, tady to bude trošku problém, protože každý je od někud jinut, každý vyznává jinou kulturu a jiné náboženství. Jej, bude problém. A Bramborejde, to si pamatuju, to mi nikde nepíše. Vyhrál tedy Egypt, ano. Vyhrál tedy Egypt. Sláva velké královně Nilu, Mumlinko. To už je lepší. No, zatím tady máme Ptolemája,
takže uvidíme, jestli nastoupí někdo jiný. My máme docela dost populací, na co se o ten Egypt zaměřuje, to budou asi občané, protože máme 4 různé populace, občany, free, jako svobodný, kmenový a otroky. Takže předpokládám, že Egypt hodně na občany, trochu na ty svobodní občany, nebo svobodní lidi, ale dost asi na otroky, že? Takže to bude potřeba. V tom mají takovou tradici. Máme nějaký poddaný nebo jako vazaly v podstatě. Myslím, že jeden je tady. A další nevím, to najdeme ve hře. Jsme aristokratická monarchie, helenistické náboženství, makedonská kultura, protože jsme ten pozůstatek toho Alexandra Velikého. A jo, pojďme na to. Hele, já zkusím normální obtížnost. Takže to bude možná, buď to rychlý, anebo to bude docela zajímavý. Každopádně, no, uvidíme. Takže Egypt, jdeme na to. Teď jsem si právě říkal, že oni měli to zaměření na občany trochu pokřivený. No, jako, mají jich tam hodně, ale jsou... Myslím, že otroky mají radši. YouTuber z tolika sledovači, jak máš ty a pamatuješ si jakou trivialitu. Co já mám, kolik sledovačů? Prosím tebe. Jak bych mohl zapomenout na rádce v Rimworldu, který mi poradil mosty? Dopijeme kafíčko. A máme tady první jakoby nějaký vstup do toho Egypta. Alexandr Veliký. V Babylonu před 18 lety král Alexandr Veliký zemřel náhle ve věku 32 let. Jsme byli stejně staří. V těch 5 letech, které předcházely jeho smrti, jeho pokračující vojenský úspěch nějak jakoby proměnil ten svět, jak ho známe. Říše se roztahovala nepřerušeně od Egypta až k Indii. Jestli chcete, tak běžte do knihovny si půjčit knížku dějepisu. A v podstatě tady to, co jsem říkal. Jakmile zemřel, říše se rozpadla na 5 částí. Těch 5 částí spravovalo, nebo jim vládlo těch 5 generálů, kteří jsou tady znázornění. To byli generálové Alexandra Velikého, jim se říkalo Diadochové a každý vládl jedné zemi. A následovala pak po nějaký době válka Diadochů, která se tady za chvilku objeví, jakmile to pak spustíme tu hru. Pěkně si mě v Rimworldu prudil, to bude ono. Ne. Takže my máme tady imperátor, jak říkám, já to nebudu úplně vysvětlovat tlačítko po tlačítku, protože to na to už jsem dělal 6-hodinový video v podstatě, nebo 6-hodinový stream, takže to si budete muset asi zkouknout někde jinde, nebo to odkoukat. Každopádně my potřebujeme udělat několik věcí, já se potřebuji podívat, protože anarchii, ale za monarchii jsem ještě nehrál. Tady máme naši vládu, naše vláda se skládá, tohle je v podstatě naše vláda, tady zde máme nějaký lidičky. Je to dost podobný a dost jiný než ty kmeny, protože třeba za kmeny tady máte centralizaci, ale to tady nemáte, tady máte legitimitu. Legitimita je indikace, jak v podstatě... jak na tom ta vládnoucí dynastie je a jakou má legitimitu na ten trůn. Pozitivní legitimita zvýší maximální loyalty našich těch postav, což jsou jako tyhle lidi. Od 50 na 100 negativní legitimita způsobí, že všechny postavy v naší říši ztratí lojalitu, nebo bude ztrácet lojalitu měsíčně.
Jedle, viděl si dokument o tom, na čem byla založena dynastie Ptolemájovců, zjednodušeně incest, tyranie, zrady a nakonec vraždy. To vše pořád dokola. Jej! Takže prostě starověký svět, no, to klasika. Tak, na tohle se podíváme nějak příště, tohle to je, to jsme my, jakoby, no, my nejsme, my jsme v podstatě jako stát, ten národ, tohle to je vládce Ptolemaios a tohle to je jeho nástupce, to bude pravděpodobně syn, jo, je to hlavní nástupce, tohle to je pretender je, jakože předstírá, takový předstírač. Nebo je to pretender, nebo pretend je předstírat, ale ne, uchazeč. Zajímavý. Pretender je uchazeč, ale zároveň podvodník a falešný člověk. Tak si můžeme vybrat asi. Tak, my potřebujeme se podívat na to, na tohle, což jsou naše v podstatě myšlenky vlády. To, co budeme zastávat, my, když jsme to rozdělili na čtyři části, tady vojenská, občanská, nebo respektive military, civic, a to nebudu překládat, zbytečný oratory a religious, my potřebujeme tři vyplnit, když je vyplníme ze správných políček, která když dáme pro vojenskou, protože my to můžeme naházet, jak chceme. A když to vyplníme tak, aby to bylo ze stejného soudku, tak odemkneme tenhle ten super bonus. A to se vždycky hodí. Takže, my potřebujeme morálka armád plus 10%, je fajn rozhodně. Cena triér minus 25%, to není vůbec špatný, protože jsme tady u moře a budeme určitě potřebovat nějaký námořnictvo. A tohle je reinforcement speed, což je jako doplňování jednotek plus 10% a obnova morálky plus 5%, taky rozhodně není špatný. Ale dáme si tohle morálku, u nás to stojí 50 tady oratory power. A jo, 50, každý, my potřebujeme oratory idea, tady dáme měsíční korupce minus 1, tohle se nám odemkne až zase při dalších levelech, jo, až budeme mít level 6, level 12, zatím můžeme vybírat z těle první, jsou vždycky po třech takhle, ty soudky jakoby v podstatě. Tak, měsíční lojalita generálu plus 0,05, tohle to je maximální, hele, dáme tu korupci. A dáme tu lojalitu, tak. Bacha na Kleopatru. Ta byla potom, ne? Není Kleopatra z toho rodu těch Ptolemájovců? Nebo plácám blbosti. Ale není ze stejné rodiny? Ona ta Afrika vůbec je nějak hodně zaměřena na otroctví, ale to už zasahujeme trochu i do černého humu. Uši. Okay. Tady máme přehled našich provincií, tady máme jejich politiku, v podstatě co tam teďka funguje, nebo to stojí 40 jenom, za kmeny to stojí 50. Nebudeme to teďka si s tím měnit, tady je lojalita, to je důležitý ukazatel tohle, protože když ta provincie bude nelojální, tak se vám zbouří a může vzniknout občanská válka. Tady máme přehled, kolik máme měst, protože každý tohle políčko, každý tohle malinký políčko je město, tahle větší část je provincie. Tak, a takže tady máme přehled všech těch provincií, tady máme populace, zase ty jednotlivý čtyři, které tam jsou, tady máme obchodní cesty, které tam jsou. Vládu, tohle to nepotřebujeme, tady zatím nic. Tak, technologie, my máme 200 civic power. Za 100 civic power si můžeme dovolit koupit jednu technologii, máme tady celkem 12 technologií, po třech z každého soudku. A každá stojí 100, takže mně se tady točí strašně líbí, tady je dobrá věc, příjmy, my máme docela dost příjmů z daní, takže pravděpodobně by to chtělo zvednout příjmy, kolik máme příjmy za měsíc, 14,2, to je nic moc, ale mně se líbí, potřebujeme omen power, uvidíme. Morálka armády, protože my půjdeme do války hnedka brzo,
Takže uděláme tohle a já zvednu daně, takže uděláme tohle, nebo zvednu výtěžnost daní, tak to je jedna věc, kterou musíte udělat ještě do začátku. A další věc, to máte tady, což je Omen, což je tahle náboženská měna. A my si musíme vybrat nějaký znamení, stojí to 200, takže úplně všechno. Buď to, máme jich 8 na výběr, disciplína, lidi na verbování, manpower, tedy výzkumný bodíky, zase daně, populace, růst populace, snížení nepokojů, příjem z obchodu a snížení agresivní expanze. Což je nic, pojďme zvednout populaci asi, populaci, výzkumný body, daně, daně jsme zvedli, to teďka asi není potřeba. Disciplína by byla fajn, 108 000 mužů můžeme naverbovat, to je docela v pohodě asi. Pojďme zvednout růst populace. Včera si poslouchal audioknihu od Žila Verna, 15-letý kapitán, a tam právě byla tematika Afriky a otrokářství, okay, 108 000 manpower, o tom se ti v těch předchozích hrách mohlo jenom zdát, jo. Včera jsem to měl puštěný asi půl hodiny tu hru za ten kmen, já jsem hrál za tuhle Getiu, jsem tady zabral takovejhle jako kus slušnej a byl jsem asi na 7 tisících a to jsem to po půl hodině, co jsem to měl puštěný. Tak my máme tady, to je náš Egypt, my jsme poměrně rozlezlí, ne všechno je naše, protože tohle je třeba neprůstupný terén, protože poušť. Takže ne všechno je, dá se to nějak zobrazit, jo, tady. Ne, to není ono. Mají zrovna tak hnusnou šedou barvu, to je myslím, že ono, nebo jedno z onoho, co jsem chtěl zobrazit. A tady vidíte ty jednotlivý provincie, to je myslím, že provincie, jasně, provincie. Takže vidíte, že tohle je prostě jenom mrtvá země, mrtvá poušť, tam nic, tam nic není. Tady něco teda je, ale nic tady není. V podstatě. Tak, já mám rád tuhle mapu, protože to hezky zbarvuje, ale dobrý. Tak, my máme tady 30-tisícovou armádu, která je tvořena z 10 tisíc lučišníků, 10 tisíc těžký pěchoty a 10 tisíců lehké kavalérie. Nemá ovšem žádného velitele, tak jednoho přiřadíme. Tenhle velitel nebudeme my, Ptolemaius, ale bude to někdo, kdo má vysokou lojalitu a kdo má vysoký to vojenství, což je ten Magit zrovna. Athanadoros Magit, to bude úžasný. Takže tam dáme plešouna a tady si zvolíme taktiku, kterou tahle armáda bude využívat. Pravděpodobně phalanx, protože na to máme největší bonus z hlediska těžké pěchoty a lehké jízdy. Střelci teda z toho netěží nijak, ale to asi nevadí a máme pak bonusy proti těmhle dvěma taktikám, kdyby to použil protivník. Pojďme dát tohle zatím. Tak a my budeme muset přesunout armádu tady na západ, protože my se pustíme do války se Cyrenaica. Což je něco, co by mělo být naše, si myslím, rozhodně, to by mělo být naše. A já se podívám, když se na ně podívám, tak oni mají 8 kohort a 23 000 manpower, což je docela v pohodě. 115 peněz a to je celkem v klidu, takže my si označíme naši armádu a přesuneme ji sem do Batrachosu. Batrachos je ovšem neschopen zvládat takhle velkou armádu. Ona má 30. Supply limit. Počkej, supply limit. No, to je tohle město, 70. My máme, jakoby hmotnost té armády je 34. Když si najdeme myší na jednotlivý ty města, tak vidíte supply limit, což je hmotnost, kterou to město udrží a je schopný zásobovat, aniž by ta armáda nějakým způsobem trpěla ztráty přirozený. Takže tady máme 24, my potřebujeme 30, jo? A když se podíváme sem, kam jedeme, tak tam je pouze 16, což je docela slabota. Jedna z možností, jak to udělat, je, že to rozdělíme tu armádu na dvě. Tady dáme jednu, tady dáme druhou. To uvidíme. Vyřešíme. Ono stejně budeme dostávat ztráty vzhledem k tomu, že tam je poušť, takže to je další věc. Zlepšujete výběr daní, pane doktore, na koho si to hrajete? Poplatky, ne, u doktora.
Já si hraju na egyptského vladaře. A obchod, my máme nějaký scorned families, což jsou v podstatě jako, já nevím, co znamená scorned, ale něco jako zneuznalé rodiny, jo, prostě rodiny, které jsou, kterýma se opovrhuje. Jsou rodiny, kterýma se opovrhuje, nějakým způsobem prostě jsou ve veřejným mínění viděny negativně ty rodiny, což jsou tyhle všude, kde mají X-ko. Jsou rodiny, které třeba nemají práci, nebo nemají zaměstnání, nebo nevím, nejsou dostatečně bohatý nějakým způsobem, nebo prestižní, nebo se jim něco stalo, nebo se jim něco udělali. Problém u takových rodin je to, že vám nebo jim začne klesat lojalita vůči vám a oni pak můžou dělat problémy, ale to já zatím řešit nebudu samozřejmě. Tak, my máme ještě obchod. My dovážíme základní, jo, jedna z věcí, kterou jsem řekl blbě v těch tutorialových vládce náš slunce naše jasné, Imhotep. Tana Kasan Nazdar, zase se kocháte, no tak trošku. Jednou z těch věcí, kterých jsem říkal blbě v těch předchozích streamech, je obchod. To jsem trošku zeslonil, nebo když jsme teda v tom Egyptě, tak zvelbloudil. A ten obchod je v podstatě takovej, že každá ta surovina vám něco přidává. Ono to je úžasný, když se na to najdete, tak ono to tam je dost často všechno popsaný. Jo. A tam vidíte, že tenhle třeba dobytek přidává všem městům v provincii v týhlenství provincii přidává 0,05% k místnímu růstu. Takže v téhle provincii to roste o 0,05% rychleji. Máme tady však jeden navíc dobytek. Jo? To je tohle, že máte jednou a když je tady plus jedna, tak logicky plus jedna. Máte jeden navíc dobytek. A ten dobytek navíc, jo, to město, nebo to město, Leontopolis, je tam jeden, ono to produkuje jiný město, tady třeba v tomhle městě se produkují ryby, ale to je jedno. Prostě v téhle provincii, jo, Leontopolis, počkej, kde to město, to najdeme, to je jiný město, tady, v tomhle městě produkují papyrus, ok, tak nic. A kde je to město? To je asi jedno. Každopádně je tam jeden dobytek navíc, který nám dává ještě extra 0,02. To je jedna věc. Takže ten bonus extra surovin neplatí jenom pro vaši hlavní provinci, ale platí pro jakoukoliv provinci. A tady vidíte, že máme třeba 5 obilí a my dostáváme za to jedno obilí 0,1% k růstu populace a za těch 5 dalších dostáváme 0,25. Je dobrý, že se teda nezmenšuje, že čím víc jich máte toho obilí, že to není čím dál tím menší, ale je to furt stejný, je to 0,05. A dole jsou vypsané ty provincie, kde to je. Jo, 2 produced in Mendes, aha, je to Mendes, tady je Mendes, tady produkujou dvakrát dobytek. Akorát nechápu, proč to tam píše Leontopolis. Has one additional livestock giving it. Nevím, to je jedno. A my máme pak hlavní naší provincii. Kde máme naši hlavní provincii? To je tohle 100. To je naše hlavní provincie, západní delta Nilu. A to má ještě extra bonus. Jo, to tady píše úplně dole. Vzhledem k tomu, že se jedná o hlavní provincii, Následující výhody se aplikují na celou zemi. 5% spokojenost těch svobodných tělen z těch. Jo, takže ta nadprodukce, která je v té hlavní provincii, se aplikuje na celou, nebo ještě, není to úplně ta stejná, je to, jak můžete všimnout, že to je něco jiného. Není to růst, ale je to spokojenost. Tady to není supply limit, ale je to sleva na pohyb. Přesun otroků, tady to je zase, není to příjem z obchodu, ale je to investice do náboženských technologií a blablabla, náboženská technologie. Nějaký lepší kříž nebo něco, nebo ank teda v tomhle případě. Jo, ale ten bonus těch hlavní provincie se vztahuje na celou zemi, kdežto bonus nebo přebytek surovin
nějaký další provincii se vztahuje jenom na tu danou provincii. Proto je tady v obchodě tohle tlačítko, kterým zakážete Error.cz, vítej, díky za follow, doufám, že to nebyla chyba. kterým zakážete obchodování vašich přebytečných surovin v hlavní provincii. Protože ty si chcete nechat. Ty vám dávají bonusy i pro všechno ostatní, že jo. Takže tím teďka mi vlastně nebudou chodit nabídky na ty přebytky, co mám tady v té hlavní provincii. Takže na to obilí, na to sklo, zeleninu a ryby. My si můžeme kouknout, ještě my obchodujeme, my dovážíme základní kovy, nebo vzácné kovy a do západní delty, což je tady teda. To dovážíme tohle, což nám přidává, že místní občané, což je tohle, a těch tady je. Vidím tady někde rychle přehled všech. Můžu nějak rychle překliknout na celou provinci? Nemůžu, co? Musím takhle. Tady, Western Delta. Tam je 96 občanů. 119 otroků. Jo, takže to nám přidává spokojenost občanům. Šperky, no hold. A ještě dovážíme barviva z Kartága do zase západního Nilu. OK, a my exportujeme ze západního Nilu jedno obilí do Makedonie a vzácný kovy. He? Export. Pot. Počkej, to je od nás, ne? No jasně. Jo, my to exportujeme z jiný provincie. No. What? Co? Je to tahle. OK, to je tahle provincie. Jsem si říkal, proč by to přesunulo úplně sem na kraj. To je tahle provincie. Z téhle provincie jim krademe vzácníkovi. OK, dobrý. A vezeme to našim boháčům. Ha. Co ta nakasan? Vidím špatně, nebo ještě nemáme nový emotikon? Ono to chvilku trvá. Ta nakasan. To není jen tak. Není to jen tak a není to levná sranda. Objednal jsem 3 a stálo to $47. Takže asi tak. Myslím, že jsme připraveni asi spustit. Tady mám ke pocit, já vždycky něco zapomenu. Něco zadat. Technologie jsme koupili, všechno jsme zadali. A můžeme spustit.